Herečka Květa Fialová je známá tím, že pro upřímné slovo nejde daleko a že miluje také homosexuály. V listopadu 2012 při natáčení pořadu VIP Prostřeno prohlásila o Vlastimilu Harapesovi, že je v uvozovkách dost teplej a on ji za to vzkázal, že kdyby byla chlap, někdo by už ji dávno zmlátil. Teď se po letech potkali znovu. Vlastíku, já jsem tady zahlíd Květu Fialovou a já vím, že jste se od toho inkriminovaného natáčení toho vařícího pořadu neviděli. To se spoustou lidí se nevidím, určitě mě to nevadí, že jsme se neviděli. Ale kde je? Tamhle stojí. Tak mi ho zavolejte. Květa Fialová vás prosí, jestli byste přišel k ní, že by vás strašně ráda pozdravila. To může prosit, ale to je, já se potom takových lidí štítím a to nemůžu. O to mě ani ať mě neprosím, že to je zbytečné. Jdeme za ní. Úprk a pokřikování před hosty. Tak skončila párty před udělováním centálie pro Vlastimila Harapese. Utíkal před herečkou Květou Fialovou, aby se s ní nemusel dát do řeči. Jak by bylo možné zažehnat tenhle ten spor? Je to vůbec možné? Není, protože to si ten člověk má uvědomit a zvlášť v tom věku, že mluvit může jakkoliv jenom o sobě a ne o druhých lidech a už o těch třetích už vůbec ne. Takže jestliže si tohle někdo neuvědomuje a řekne jako omluvu, že je tak starý, že už může říkat, co chce a kde chce a co chce, tak myslím, že už jim pak není těm lidem pomoc. On nějak jakoby vám vytýkal, že vy jste o něm mluvila, že je na kluky. A to je špatně, já jsem ráda, když mám někoho, kde na kluky. Já nemám ráda heterouše.